Ty vole, mě jsi z karanténa, Rockstar nemá což rád, já nemám což rád, potřebuji si najít práci. Elstavba, co tady dělaj? Elektroinstalace, chytré instalace, blbé instalace, ledový osvětlený, no zkusím to. Hele, asi majitel. Hello! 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 Hele, vy jste asi majitel, vy máte peníze, nemáte nějakou práci pro Adolfín? Mám práci pro tebe, Adolfíne. Tady máš vestu a běž makat. Perfektní! To si vydělám! Ha! Adolfíne, tady pracujeme, tady děláme elektroinstalaci, tak pojď a pomoc všem a se vším, co budou potřebovat. Je mi to úplně jedno, ale jdu na to. No makáme, makáme, neflákáme se, šef mi dá práci. Mám vám říkat, co máte dělat. Hele ty, ty tady chytneš ten polyesteren, počkej. Práci to nechytil, sakra, co to je to za pracovníky. Hele, já ti si pomůžu, počkej. Nedělčíme ten kabel, je pod proudem. Ale hovno! Hele, vy dva! Nečum na mě a pracuj! Hele, šéfe, koukej, dnes pracujou! Makáme! Nečum na mě, mi to jedno, jdeme dál! Kabel, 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 kabel! Kabel, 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 kabel! Kabel, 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 kabel! Tak ještě 100 000 krát. Ty vole, co je tohleto? Zkusí to vytáhnout. Furt to tam je. Tak se mám donést ty špachtle. No nečumte a pracujte. Nečum na mě. Ty vole, co to je? Co to je? Dám tomu pusu? Hele! Hele, chceš pomoct? Pojď mi pomoct. Já na tebe seru, nečum na mě. Zastav se, stůj, počkej. Jdi o krok dozadu. Tak teď jdi o krok dopředu. Stůj, teď jdi o krok dozadu. Stůj, teď jdi o krok dopředu. Teď ještě o krok dozadu. No i mi to úplně jedno, děláš to zbytečně. A Adolfíne, podáš tu vodu? Samozřejmě, počkej. No proč jí nechytil, leču na mě, pracuj! Adolfíne, pracoval jsi tvrdě, tady máš výplatu. Ale je mi to úplně jedno, já je nechci, dám je klukům. Kluci, pojďte sem! Kluci, pojďte sem, dělejte! Hele, pracoval jsi tvrdě, nešaj na ty prachy, ty jsou moje. No tady máte, rozdělte si to! Kýrejte je, Elstavy, kurva!